S italským pasem Nikola Kovaty a na vnějším okraji dráhy bude Matic Ivačič, který v Pardubicích mnohokrát překvapil. Ještě jednou tady Kvěk. Bernson, Flint, West, Kovaty a Ivačič, startuje druhá jízda. A Honza Kvěk měl raketový start. Evidentně se trefil do převodu a jeho motocykl je hned od začátku skvěle vyladěný. Ovšem po vnějším okraji dráhy na něj v tuto chvíli útočí Matic Ivačič. Zmiňoval jsem, že Slovinec tady může překvapit a přestože podle men byste neřekli, že bude bojovat o nejvyšší příčky, tak znovu dokazuje, že pardubická dráha mu sedí. První Kvěk, druhý Ivačič, třetí Leon Flint z Velké Británie, na čtvrtém místě je pak Švéd Oliver Bernson. Ovšem, co těší pardubické, potažmo české fanoušky tady ve Svítkově nejvíce, že český jezdec Honza Kvěk se drží na první pozici. 2,5 kola má za sebou a zhruba 30-40 metrový náskok si za tu dobu vybudoval. To je obrovská dominance. Honza Kvěk v posledních letech býval nasazený přímo do čtvrtfinále. Sám si dnes řekl o to, aby začínal ve vylučovacích skupinách, tak doufejme, že to bude dobrá strategie a že si Honza Kvěk bude mít možnost si vyzkoušet dráhu poněkud slabší konkurenci, ovšem ve druhé dráze Janu Mackovi, kopřivnickému závodníkovi, který v posledních letech hájí barvy pražské Markéty. Uvidíme, jak stoupí do závodu při své premiéře zde na Zlaté Přilbě. No a na vnějším okraji dráhy, aby jsme to měli kompletní, tam stojí ještě Slovinec Andrzej Grmek. Paco Castaňa, italský závodník, který má pardubickou dráhu rád, pravidelně se do Pardubic vrací. Tady ještě Nils Christian Iversen zlobí na startu, Jarda Kocek, start maršál, tu si ho tam srovnal. Christian Iversen trochu více postoupil od startovní pásky a neměl dobrou startovní reakci. To zřejmě nebyla dobrá strategie, když se teď dánský sedminásobný šampion protahuje z vnějšku z 6. pozice dokonce až na druhou. Tak to byl výtečný manévr. Nils Christian Iversen nabral rychlost na vnějším okraji dráhy a posouvá se na druhou příčku. Andrzejho Grmka, to je velké překvapení. Tento mladý Slovinec vede kompletní jezdecké pole za svými zády, dokonce i sedminásobného dánského šampiona Nilse Christiana Iversena. Ten se tady, musíme přiznat, v posledních letech v Pardubicích trápil, přestože už patří mezi věkem pokročilejší závodníky, dokázal vyhrávat všude na světě, dokázal vyhrávat závody Grand Prix. Ovšem poslední 2-3 ročníky Zlaté Přilby nebyly v jeho podání povedené. Andrzej Grmek najíždí do posledního kola, za ním je Nils Christian Iversen, také Jan Jeníček, to je velké překvapení. 3 body na úvod pro Honzu Jeníčka by byl skvělý vklad do dalšího pokračování vylučovacích skupin. Uvidíme, zda třetí příčku drží. Bude to velmi těsné, povnitřku se před něj protáhl Tom Brennan, ještě Švéd Oliver Bernson. A nevím, jestli jsi to zmiňoval, jistým postupujícím je i Mats Hansen. Je to tak, dokonce nejen postupujícím, ale i vítězem celé první vylučovací skupiny. Zpátky ale k té druhé. Flint, West, Kovaty, Ivačič, Kvěk a Bernson na startu 6. pořadové rozjížďky dnešního dne a druhé jízdy, druhé vylučovací skupiny. Je odstartováno znovu, jede ten venek a Matic Ivačič, který se dostal do vedení. Jan Kvěk se ale propracoval na vnější okraj dráhy a to může být dobrá pozice pro postupný posun pořadím a je to tak. Honza Kvěk už je třetí a jak jsem zmiňoval, třetí příčka mu případně může stačit, nebo bude 100% stačit na postup. Ve vedení je Leon Flint a Honza Kvěk už předjíždí Olivera Berndsona, švédského závodníka. Tohle je skvělá pozice pro Honzu Kvěcha, který s 5 a 4 100% postoupí do čtvrtfinále, pokud tedy tuto pozici udrží. Ve vedení tedy Leon Flint, který v první jízdě zaznamenal třetí místo a i pro něj by to znamenalo jistý postup, takže už v tuto chvíli bychom mohli znát druhého a v pořadí i třetího postupujícího do čtvrtfinále. Leon Flint drží za svými zády Honzu Kvěcha, ten se nezdává, chce zkoušet dráhu, chce zkoušet jejich možnosti a čeká ho ještě jedno kolo, teď posílá svůj motocykl na vnější okraj dráhy, tam je rychlý materiál, ovšem Honza Kvěch také musí hlídat za sebou jedoucího Olivera Berndsona, který se vnitřkem protáhl před českého závodníka. Tak to byla chyba, ale myslím si, že Honza nemusí zoufat, protože se před Berndsona vrací. Tak a tribuny šílí.
že bude v tomto trendu pokračovat. Niels Christian Iversen má aktuálně 4 body, teď bude startovat z 3. startovního pole s bílým povlakem. Po jeho pravé ruce bude ještě Anže Grmek ze Slovinska, Michel Paco Castaña z Itálie a další český borec Jan Macek. Ten bude startovat úplně od mantinelu. Honza Jeníček se nám skvěle zaprezentoval v jeho úvodní rozjížďce. Domácí závodník, velice fajn kluk, má tady spoustu fanoušků v jeho domácím klubu a myslím si, že dneska to může být jeho závod. Postoupit do čtvrtfinále by bylo v jeho případě určitě obrovský úspěch. Pojďme se podívat, jak se bude Honzovi dařit. Že připraveno k dalšímu startu. Páska letí nahoru a dopředu velmi dobře vyrazil Tom Brennan, který startoval od vnitřního okraje dráhy. On má co napravovat, byl tím vyloučeným jezdcem za přejetí vnitřního okraje dráhy oběma koly, přestože původně si asi myslel, že připíše 3 body za 3. místo. Nakonec z toho byla velká nula a teď Tom Brennan Jan Macek bude skládat reparát, ale Honza Macek skvěle po vnějšku. I on neměl nejlepší vystoupení na úvod, ale teď ukazuje, že je rychlým závodníkem a že tady v Pardubicích umí. Po vnějšku se snaží udolat Toma Brennana, zatím je to souboj dvou mladých závodníků. Brennan teď chyboval, trošku ho takzvaně natáhl motocykl, Jan Macek se to snažil vložit pod něj nad vnitřní okraj, ovšem nepředjel ho a tak musí dál dobývat vedoucí pozici. První Brennan, druhý Macek, třetí Niels Christian Iversen. A za jeho zády Jan Jeníček, pardubický jezdec. Iversen se dostal před Macka a znovu míří za 4bodovým zápisem za 2. místo. Brennan všem svým soupeřům výrazně poodjel. Zde je Jan Macek, který musí ještě hájit 3. místo před Janem Jeníčkem. A to se mu povedlo. Vítězí Tom Brennan. V 5. je již zmíněný 51letý veterán a legenda zlaté přilby Jaroslav Petrák a na vnějším okraji dráhy stojí Michael West z Austrálie. Je odstartováno, Honza Kvěch znovu předvedl skvělou reakci a už na prvních metrech získává velmi solidní náskok. To by samozřejmě znamenalo, že se stane vítězem druhé vylučovací skupiny. A určitě fajn pro sebevědomí. Jarda Petrák má mezi tím velké problémy ve druhé zatáčce, ovšem ustál to, dál pokračuje, byť s velkým odstupem od zbytku jezdeckého pole. Ve vedení Kvěch, druhý Bernson, na 3. místě se drží Michael West z Austrálie, 4. je Matic Ivačič. Tady bude to sčítání po skončení této rozjížďky poněkud obtížnější. S jistotou můžeme říct, že postoupí Honza Kvěch. Postupujícím bude také Oliver Bernson, pokud pořadí zůstane tak, jak je. No a pak to bude možná o využití pomocného kritéria. Kvěch první, Bernson druhý, na 3. místě je Michael West z Austrálie, to 4. drží Slovinec Matic Ivačič. Nikola Kovaty 5. Jarda Petrák daleko vzadu na 6. místě. Honza Kvěch projíždí kolem šachovnicového praportu solem od startu do cíle, ovládá a také pardubický junior Jan Jeníček, který je na tom úplně stejně nebo velmi podobně jako Jan Macek. Má lepší ten horší bodový zápis, 1 trojku a pokud zvítězí v následující rozjížďce, jistě postoupí do čtvrtfinále. Michel Paco Castaña jako místní dráhu má velice rád. Pojďme si říct, že dnes se mu vůbec nedařilo a dnes to bude pravděpodobně jeho poslední jízda. Kdo to má ale dobře rozehrané, je náš Jan Macek. Teoretická šance ještě na postup žije. Pro Honzu Macka je to první start ve zlaté přilbě, naopak Michel Paco Castaña zde startuje už po 7. Ani jednou nepostoupil do semifinále, má to tady v Pardubicích rád, jak si říkal, ale nikdy se mu tu extra nedařilo, uvidíme, zda to teď napraví. Je odstartováno, velmi solidní reakci měl Honza Macek, ten je ten na vnějšku, uvidíme, jestli se mu podaří protáhnout se na 2. místo. Bojuje o tu druhou příčku s Tomem Brennanem z Velké Británie a nyní se snaží útočit ještě na vedoucího Michela Paco Castañu. Jako by jsme mu tím krátkým povídáním o něm přinesli štěstí. Castaña je ve vedení a může stále uvažovat nad postupem do čtvrtfinále. První Castaña, druhý Brennan, 3. Niels Christian Iversen, bohužel až 4. Honza Macek. A troufám si říct, že v tomhle pořadí, nebo ne v tomhle pořadí, ale ta první trojice, pokud udrží aktuální pozice, tak také postoupí do čtvrtfinále. Tom Brennan stále hájí vedoucí příčku
pardon, Tom Brennan, ne, Michel Paco Castaña hájí vedoucí příčku před Tomem Brennanem. Jsou tam velmi natěsno a v úvozovkách ještě posouvat se může Niels Christian Iversen, který se teď snaží dostat na vnější okraj dráhy. Nezrychlil příliš, naopak ztratil kontakt s vedoucí dvojicí a to znamená, že Michel Paco Castaña zvítězí v jízdě s pořadovým číslem 12 a uvidíme, zda mu to